teď tam, kde někde se Já jsem strašně rád, že vás můžu přivítat tady na maturitním plese. Konec konců už se tady vidíme po několikáté, takže já myslím, že všichni víte, jak to zhruba bude probíhat. Nejprve ty oficiální věci. Dovolte mi, abych tady přivítal především rodiče, to znamená maminky a tatínky našich maturantů a maturantek. Potom samozřejmě babičky, dědečky, sestřenice, bratrance, sourozence a v podstatě všechny rodinní příslušníky, také spolužáky, kamarády a všechny, kteří se dneska přišli skvěle bavit na maturitní ples, protože maturitní ples je událost, která se koná tak jednou, maximálně dvakrát za život. Tam se někdo smál, takže zřejmě má někdo zkušenost s tím, že maturoval dvakrát. V každém případě v tuto chvíli si myslím, že bychom měli přivítat zástupce gymnázia pana magistra Lubora Pacáka. Dobrý večer, pěkný sobotní večer. Vítám vás všechny v prostorách Přerovské Sokolovny. Omluvte malé zdržení, chvilku nám to trvá, vždycky, když se tady všichni umístíme, doufám, že jste měli bezproblémovou cestu. Vzhledem k dnešním klimatickým podmínkám, to je zázrak, takže doufám, že jste nikdo neměl problémy. Stejně jako pan moderátor, vás všechny vítám na dalším z maturitních plesů naší školy. Vítám rodiče, prarodiče našich maturantů, jejich blízké, další příbuzné. Vítám kolegy z pedagogického sboru. No a ten obrovský houf vás všech na balkónech, naše studenty, absolventy. Scházíme se tady na dalším z maturitních plesů. Před týden jsme měli maturitní ples, šerpovali jsme třídu 4. A. Dnešní večer patří třídě Oktáva, třídě našeho 8. studia. A v tuto chvíli si myslím, že vše připravilo k tomu, abychom si dali slavnostní nástup maturantů. Yeah.
Thank you.
Kubišová Lucka. Pardubská Nela. Martin Fritsch.
Dárky, to je hezký.
chvíli mi dovolte, abych sem pozval zástupce studentů k jejich proslovu. Vážení pánové, vážené dámy, vážení profesoři, vážené profesorky, studenti a studentky. Omlouváme se za narušení úvodu plesu, ale za celých 8 let na gymnáziu jsme se setkali se spoustou zajímavých osobností. Tak, a teď vám povím tu historku o tom, jak to vypadalo o vyučování. Adame, moc to nerozmazáme, jsou tady děti. Já vím. Je to jenom pověst. Děkuju za pozornost. A teď bych chtěl pozvat Oktávu na přípitek. Takže přátelé, v tohoto chvíli přípitek, potom budeme sbírat mince a potom se připraví rodiče.
tak mám křeče úplně v zádech. Řekli jsme si, že ještě pořád necháme maminky i tatínky trošku trnout hrůzou, protože ten tanec přijde až za chvíli. Ale v tuhle tu chvíli mezi nás přijde první taneční vystoupení dnešního večera, první show. Takže já myslím, že všichni se můžete připravit, usadit, dát si drink a pořádně si vychutnat taneční skupinu, kterou se ani nemusím představovat. Křečkovi muži! Přivalnou stavu, co je fantastik, změnění